Stejně jako před rokem narazili Veselanky v semifinále nejvyšší české soutěže na svého tradičního rivala ze Zlína. Tentokrát však sérii zahajovali na vlastní palubovce a chtěli toho maximálně využít. V utkání po celou dobu vedli a poločas zakončili 6-brankovým rozdílem. Mali jsme dobrý náskok, 13-7 myslím polčase a v samotnom úvode sme sme dostali gól, hneď chceli kontrolovať, sme strátili loptu, dostali sme také zbrklé góly a potom sme strátili strašne pohyb. Absolútne zlý pohyb v obrane, v útoku, veľa to bolo o pohybe, neskoro sme pristupovali, veľa priestoru sme dávali superkám a fantastická Lenka v brane dneska. Výborná obrana, ale Lenka, skvostný, luxusný výkon. Lenka nás v krizových momentoch výrazně podržala. Po změně stran to dobrých 10 minut vypadalo, jako by si hráčky obou týmů prohodili dresy. Zlín totiž manko téměř stáhl a schylovalo se k dramatu. Přestávka tak zcela jistě více prospěla hostujícímu celku. Prostě jsme zůstali u toho, co jsme chtěli, protože my jsme si v poločase jasně řekli, že ta hra je dobrá, že nám ty věci fungují, akorát prostě uděláme nějakou chybičku navíc nebo něco nám tam proklouzne v obraně, případně něco neproměníme, ale ta hra byla jako taková dobrá a to se v druhé půli potvrdilo. Poslední samozřejmě 6 minut, to už je ten zápas vabank. Veselanky zakončili první zápas play-off výhrou 26-19. O den později na sebe stejní soupeři narazili znovu a i ve druhém vzájemném měření sil vyhrál Briterm, tentokrát v poměru 21-18. Nyní se série přestěhuje do Zlína, kde se bude hrát minimálně jeden zápas.